Dobrý den, je 6. května, já vás vítám znovu na pokusu ve Šlapanicích. Po měsíci na podniku Bonagro AS Blažovice. A já bych, Jirko, chtěla využít téhle příležitosti k tomu, abych pozvala pěstitele na polní den, kde kromě standardních odrůd LG Ambassador, Arnold, Oakland budou vidět i naše dvě novinky, ultra novinky LG Avenger, mezi nimi stojíme, a LG Adapt. 17. května v 9:30 ve Šlapanicích. My bychom teď chtěli zhodnotit stav porostu. Já stojím mezi dvěma parcelami, po mojí levé ruce je LG Arnold a po pravé ruce je LG Oakland. Bylo tady provedeno ošetření proti hlízence 23. dubna a čeká nás ještě ošetření proti bejlomorce. Chceme se podívat na stav šešulí, co s námi ten duben provedl. Je vidět, že ty teploty, kdy bylo 27 plus a potom třeba 0 nebo -1, stačily na to, aby tady udělali pořádnou paseku. Naštěstí ta řepka ještě pořád dokvétá, tak třeba některé šešule budou nahrazeny. My se podíváme na nějaké větve, jako to má ještě šanci. Ta řepka tady, já uramuju větev vlastně. Lomil jsem větev prvního a druhého řádu. Ještě tady pořád je spousta nerozkvetených poupat. Pořád je tady samozřejmě spousta poškozených šešulí. A snad dojde k tomu, že se to ještě zvetí, ale za duben jsme dostali jenom 15 mm a potřebovali bychom opravdu, aby napršelo. Předpověď počasí vypadá dobře, a mohlo by zapršet a třeba nám to zachrání nějaký ten metrák tady na té řepce. Nás už žádné velké technologické ošetření nečeká, pouze ta bejlomorka, no a lepit tady taky nebudeme, protože všechny hybridy mají nepukavé šešule. Setkáme se tu ještě jednou, někdy v červnu, abychom zhodnotili, jak ty porosty ve finále vypadají a pak už to bude jenom o tom, co řekne kombajn.